Tak ahojte, jste si sedli zbytečně dozadu, uvidíte. Jmenuji se Martin Hubáček, pracuji jako embedded vývojář ve společnosti Hardvario. Zabývám se tam vlastně vývojem, návrhem a vývojem elektronických zařízení, co jsou primárně low power, komunikují bezdrátově po nějakých otevřených sítích, třeba LoRa, nebo nějakých 868 MHz, nebo Narrowband LTM sítích. A vlastně vyvíjíme tady na těch platformách Chester nějaké řešení, je to velice modulární, takže jsme museli zvolit nějaký systém, aby jsme jednoduše mohli zákazníkům upravovat firmware a měnit moduly, interfejsy. A Nordic právě přešel na Zephyr před pár lety, takže jsme si jejich čipy používali, tak jsme přešli teda na Zephyr taky. Jinak ještě, tak mě můžete sledovat na Twitteru, mám i s kolegou hardwareový vývojový podcast HVDF.cz, který teďka s narozením syna se trošku pozastavil, asi už 3 roky, ale ještě to obnovíme. Tak, jak jsem mluvil o tom Chesteru, to jsou vlastně naše železo, co vyvíjíme. Tady je vlastně prvotní nějaký původní hardware, který jsme začali, a to se postupně evolvovalo až takový menší modul, kde vlastně zezadu tady téhle modré desky je tady tenhle nějakých 35 na 35 mm, nebo pardon, možná víc, takhle nějak, 40 na 40 modul, který má na sobě LTE-M, nebo Narrowband modem, aplikační procesor z Bluetooth, simkový držák, nějakou externí flešku a vlastně konektory na GPSku a na LTEčko. Je to low power, celé to SDK vlastně toho Chesteru, toho zařízení, máme postavené nad Zephyrem, firmware je otevřený, je to u nás na GitHubu všechno vidět a vlastně tak, jak vlastně zákazníci vyvíjejí svůj firmware na této platformě, tak v tom SDKčku mají funkce, které už jenom volají, prostě zapni mi tenhle pin, uspi mi prostě ten UART nebo pošli mi tyhle byty a nemusí tam řešit zapojování pinů nebo nějaké složité konfigurace. Tady na tom docs.hardvario.com je pak možné, tam velice rozsáhlá dokumentace. No, jsem si říkal, když to teda používáme, sice pořád se učím, pořád nemám pocit, že tomu Zephyru jako úplně rozumím, ale byl nějaký zájem, abych to prezentoval na Twitteru, takže jsem tady. Takže tohle byla předevčírem taková moje osnova a rychle jsem tu prezentaci udělal. Bude to takové přeskakování mezi prezentací, zdrojovými kódy, kompilacemi, něčím zapojováním, takže možná klidně, kdy nás tady málo, tak klidně i křičte, zastavte mě. Nemyslím, že to bude nějak extra dlouhé. Tak tady je ukázka základního nějaké blikání LEDky. Jsem si říkal, rozblikáme nejdřív LEDku. Tak vám předvedu, jak vlastně to funguje. Mám už nainstalované SDKčko, to pak předvedu, jaké jsou kroky. A vlastně vymažu si tady, mám blinky, ukázku. Je to vidět, nebo mám to udělat větší? Větší, dobře. Tak, takže když to chci zbuildit, tak použiju nástroj Vest, příkaz build, a potom použiju, když mi tady nebude zavazet, jelikož nemám nakonfigurovaný board, tak ho tady ručně připíšu a napíšu tam Chester NRF52840, ať se to začne buildit. Já mám na pomalém počítači, takže teďka jenom v rychlosti projdu, jak ten zdrojový kód vlastně vypadá. Nejdůležitější je asi, že se tady zjistí z nějakého aliasu, k tomu se pak dostanu, jak se ty periferie mapují na ty drivery, tak se tady vybere LEDka, přiřadí se tady do toho LED node a potom se tady z device 3, z nějakého toho mapování hardwareu, vybere GPIO pin, který se pojmenuje LED, a potom už v mainu se zjistí, jestli je to teda inicializované, to se nutně nemusí dělat, ale je dobré to zjistit při debugu, hodně vám to pomůže, když třeba něco špatně nastavíte. Nastavíte, že ho chcete jako výstup a už se může toglovat tou LEDkou, kde máme nějakou vteřinovou pauzu. Takže teď se mi to tady zbuildilo, já tady zapojím zařízení, jelikož jsem zbuildil teda to s tím boardem, tak on si pamatuje ten Vest, jaký to zařízení jsem použil, a mají v sobě takzvané runnery, který při příkazu flash spustí, tak low power, no baterku bych tam mohl dát, že jo?
takže spustí ten správný flashovací nástroj, takže třeba je to ten J-Link, nebo to může být pro STčko ten ST-Link a i pro, jsem zkoušel ještě včera, Freescale NXPčka taky. Jo, tady oranžová LEDka, která se rozbliká pěkně. Jenom jsem chtěl tady pomalu jít, tomu se vrátím asi později. Takže hlavní blikání. Teďka Zephyr, na jaké je platformy? Vyvíjet můžete na Linuxu, na Windows, na macOS. Podporované architektury jsou nejen ARM, ale teda i RISC-V nebo Xtensa, jo, to je ještě OSP, starší sada. Je tam i x86, k tomu se dostanu, protože vy můžete vlastně ten samý kód, který jsem teďka zkompiloval, tak můžete zkompilovat na svůj počítač a spustit ho na počítači. Ne samozřejmě všecko, ne GPIO, opiny a podobně, ale potom se to dá použít i v testech. Tady pak, když té prezentace, snažil jsem se dělat nějaké klikatelné odkazy, když budete třeba na boards, tak tady je ukázka všech desek, které můžete používat, vývojové kity. Je toho dost, jo. Tak. Kde jsem zapomněl tu prezentaci? Jo, tady. Tak, co Zephyr nabízí? Tak jsou to samozřejmě vlákna, jestli jste třeba používali FreeRTOS, tak tady ten začátek je podobný. To plánování, ten scheduling, tak má několik možností, jak se to plánuje. Je to nějak jako jednoduše, že po sobě jdou. Dokonce do ty vlákna i to plánování jde vypnout, že to máte, používáte vlastně veškeré ovladače, veškeré nějaké utility a nějaké knihovny toho Zephyru, ale nemusíte mít jako multitasking. Jo? Používá se to třeba, když se kompiluje MCU bootloader, tak se kompiluje jako není to jako multitaskový, protože to není nutné většinou. Potom teda umí to CPU idling, to znamená, že uspává prostě, když není žádný task, tak to jde, tak uspí procesor. Ono se to nezdá, ale je to hodně úsporný operační systém, nejen jakoby spotřeby zdrojů, ale jako spotřeby proudu. No. Další věc, kterou jsem předtím neznal z jiných operačních systémů, je WorkU Threads. To si můžete představit, když chcete dělat spoustu nějakých úkolů, nemusí se dělat zároveň, můžou se dělat postupně, tak pro ně nechcete třeba dělat zvlášť vlákna, protože každé vlákno by mělo třeba 5-kilobajtový buffer nebo stack a zbytečně byste prostě si spotřebovali hodně ramky, takže WorkU je to vlastně jedno vlákno, které má nějakou smyčku a pole funkcí, které volá po sobě a vy jste schopni přes ten Zephyr systém si tam zaregistrovat svoje funkce a až na vás dojde řada, tak se spustí ten váš úkol. Takže jste schopni takhle jako plánovat nějaké operace bez toho, že byste museli pro každé dělat zvláštní task a řešit ještě vlastně nějaké třeba synchronizace mezi nima. Operation without threads, to jsem říkal, že to jde jako není nutný multithread. Potom teda nějaké synchronizační primitiva, jo, polling API. Tady možnost si například zaregistrovat několik, že vám vlákno nestojí jenom třeba na jednom semaforu nebo na jednom mutexu, ale můžete si dát i nějakou logiku jako navíc těch primitiv. Jo. Jinak v jiných asi Artosech se vám to zasekne prostě jenom na tom semaforu a jenom tento rozhodí. Tak tady můžete to nějak naplánovat, jo, že čekáte na víc zdrojů, aby vás to zase nakoplo, to vaše vlákno. Tak mutexy, events, to jsou takové odlehčené semafory, no, se dá použít prostě, když chcete jenom říct, spust to vlákno. No. Build systém. Je založený na Pythonovém nástroji Vest. Je to, nevím, jestli je to přímo od Zephyru, ale je to prostě nástroj, který v sobě má, je rozšířitelný. Má v sobě nějakou práci s Gitem, kdy vám vytváří různé adresáře, inicializuje projekt, umí teda ten build dělat a umí i ty flash příkazy. Má v sobě i nějaké ladící funkce, kdy vám vypíše nějaké tabulky, třeba priorit nebo rozložení třeba flashky a podobně. Jo, pod kapotou se používá potom CMake, Ninja na to buildění a ten Zephyr je vlastně, tvoří komunita kolem Linux Foundation, takže tam z Linuxu probublal kconfig, to jsou potom soubory pyro.conf, kde si nastavujete různé funkcionality
A ten hardware se popisuje pomocí device tree DTS souborů, které se na sebe dají vrstvit, takže třeba ta deska může mít nějakou definici těch pinů a vy si uděláte nějakou ukázku, nějaký projekt a třeba si předefinujete, že všechno je stejné, nebo máte nějakou novou revizi třeba hardwareu, kde jenom jeden pin je jinak, takže si můžete předefinovat v tom kódu třeba ten GPIO pin jenom na tu letku, takže se to dá na sebe tak vrstvit a přepisovat. Tohle je nějak, když si nainstalujete vlastně ten Vest a ten Zephyr, tak tohle je, jak si vytvoříte svůj vlastní projekt první. Takže nejdřív uděláte Vest init, řeknete, kde se to má vytvořit, stáhne se vám Zephyr složka, pak do té složky skočíte, uděláte Vest update, pak si teda můžete skočit do nějakých ukázek a zavoláte Vest build s parametrem B a tou deskou. Tady zrovna je deska, tady ta naše vývojová z toho Chester SDK, ale když máte prostě jakýkoliv vývojový kit, tak když napíšete Vest Boards, tak vám to vypíše sem tam všech těch desek, vlastně jak jsem ukázal na těch stránkách. Takže to blinky můžete rozjet na všem. A nakonec teda Vest Flash, tam případně budete muset doinstalovat nějaké další utility, třeba od ST-Linku, nějaký ten jejich programmer, nebo OnXPčka, nebo J-Link knihovny. Dobré je, když něco nefunguje, tak i tady tohle mazání té build složky, všechno vymazat a spustit znova, protože někdy, když děláte v těch konfizích změny, tak to nemusí se zdetekovat správně, když teď už s tím nějak neměl jsem problém. Tak jak teďka vypadá ten váš projekt na disku? Vlastně tady je ukázané, jak to je na našem Chester SDK. My máme vlastně složku vendor, kde si píšete svoji vlastní aplikace. Pak se dostanu dalším slajdu, jak to vypadá v těch složkách. Ta odkazuje na vrstvu Chester, ta odkazuje na vrstvu Nordic Connect, což je knihovna od Nordiku, to jsou tyhle dvě složky, a ta odkazuje ještě vlastně na Zephyr. Takže vám tím Vest Initem se vám takhle dají složky z různých Git repozitářů. Ten Vest vlastně umí dělat něco, jak jsou v Gitu submoduly, a akorát to je dovede nějak jinak uspořádat, je s tím menší pain a je to jako predikovatelný, jak to dopadne. Jo, a potom teda ve vašem projektu my teda dodržujeme ty složky stejně jak v tom Zephyru, takže můžete mít složku aplikace, kde máte vaše programy, boards, kde jsou definice těch desek, těch pinů. V driverech můžete mít nějaké svoje ovladače, když nechcete třeba ten ovladač přímo jakoby dát do Zephyru, do jejich Gitu, protože je to náročné, musíte udělat nějaké testy, musí tam být nějaká kontrola, jo, aby to vypadalo. Tak když se nechcete zdržovat, dávat to do upstreamu, tak si ty drivery dáte do svojí složky a oni se vám tam přikompilují taky. Device tree, to jsem říkal, to je popis toho hardwareu, nějak potom samostatné knihovny, třeba nějaký výpočet CRCčka. Dobrá je složka samples, tam jsem vlastně ukazoval to blinky, i ten Zephyr má ty samples. A je to i ideální si tam dávat, pokud vyvíjíte nějaký ovladač, nebo děláte nějaké prostě testování, tak do té samples si dáte jenom to minimum, jo, který potřebujete pro ten vývoj a můžete si to zkoušet bokem, nemusíte to dělat v té vaší hlavní aplikaci. A ještě subsystémy jsou důležité, je to něco mezi ovladačem a vaší aplikací. Subsystém dělá třeba nějaký interaktivní shell a podobně, to se tady dostanu. Co je oproti jiným projektům dobré, je, že mají pevně definované, jak mají vypadat ovladače. Takže ovladače jsou na periferii procesorů. Jo, vy si můžete představit ovladač nějaký externí senzor, ale ten Zephyr má ovladače až opravdu na ty jednotlivé periferie procesorů, že třeba GPIO piny, můžete mít dva GPIO kontroléry, tak ten samý driver se nainstancuje prostě dvakrát a je to hodně flexibilnější. Takže na tyhle. Potom na ty externí čipy, tak jsou tam na drivery na expandéry, převodníky, a pak i Ethernet a další komunikace. Tady jsem vypsal tím malým, co nejde přečíst, tak se složky sensors, jo, tam jsou opravdu barometry, luxmetry, všechno. Dá se najít i nějaký driver, který je podobný nějakému jinému čipu, který funguje třeba těm expanderům.
Tady jsem chtěl ukázat, jak vypadá třeba ovladač na Tempest 112. Kde to mám? Tak, začnu od spoda. Zephyr tam hodně používá takové kouzla z makry, takže když to vezmu od spodu, tak tady tomu makru řeknu, které makro má použít pro vytváření instancí toho zařízení. A pak je tady takové trošku nepěkné makro, ale hned vám to vysvětlím, protože každý ten ovladač vlastně má nějakou statické hodnoty, třeba na které, jako compiled time, statické hodnoty, třeba na které sběrnici, jaké má nějaké nastavení, a pak dynamické data. Takže to se rozděluje tady mezi data, TMP data a TMP config, kde config vlastně je tady const, takže tady tohle je konstantní struktura a tady tohle je datová, kde si můžete měnit nějaké informace a udržovat nějaký stav o tom zařízení. Tady ještě je inst, což je číslo od nuly dál. A tady vlastně vidíte, že vždycky to je to přilepené, jo, za tady ty struktury. Takže když ten teploměr tam máte třeba dvakrát v tom souboru, tak ten Zephyr přes ty makra tady dá jednou nulu, jednou jedničku a vytvoří vám tady tuhle strukturu vlastně dvakrát. A potom, když už se volá, je tady potom odkaz na TMP 112 init, což je inicializační funkce, ta je hned tady nahoře, a do ní vám vlastně ten Zephyr skočí už tady s handlerem na ten konkrétní device a vy ho tady můžete inicializovat. Jo. Nastaví se třeba tady rychlost nějakých konverzí toho senzoru. Tady TMP 112 je vlastně teplotní senzor jenom, takže využívá to nějaký senzor driver API, to je ovladač, který se snaží sdružovat pod sebou všechny senzory. Vy mu řeknete vzorku, on navzorkuje, pak mu řeknete vrať mi nějaký data a řeknete mu, jaké očekáváte, co to má být za data, třeba humidity, temperature, a ten senzor vám to vrátí, nebo ta vrstva. Je to udělané jako obecně, že se to přiohnou na jakýkoliv senzor, takže vy řeknete sampluj, zavoláte funkci a potom řeknete get. Jo, a tady nad tím jsou ty funkce, kdy sampluj udělá jenom to, že si prostě přečte z I2C tu teplotu, nějaký tady přepočte, uloží si do té hodnoty a potom, když se zavolá get, tak tady ten přepočet vlastně a uloží se do nějaké té hodnoty val. No. Tak, jsem mluvil o těch subsystémech. Nejzajímavější je asi ten shell. K tomu se tady přepojím na druhou desku. Taky svítí. A to zvětším hned. Tak, tohle je nějaký náš interní, se dá stáhnout tool, který komunikuje přes J-Link s tím zařízením, můžu ho flashovat a můžu si zároveň vyměňovat nějaké texty tam a zpátky. Tady v pravé straně je log, takže cokoliv to zařízení třeba bude posílat nebo se dotazovat modemu, tak tady bude cvrlikat. A vlevo mám tady shell, takže když napíšu help, tak dostanu nějakou odpověď na příkazy, které to podporuje. Dá se s tím dost dobře dělat i vlastně přes Bluetooth. Ten Nordic má Bluetoothovou nějakou sériovou komunikaci, takže ten samý shell nám funguje i přes telefon, přes Bluetooth. A vlastně stejný shell používáme, i když mluvíme přes Neroben s tím, tak my mu vlastně v Hardwareo Cloudu mám moc oken. Tady. Tak tady mám vlastně teďka to zařízení. Jo. A to se mi teďka vlastně ozvalo nějakou zprávou. A já přes ten shell třeba můžu napsat příkaz send. A co se děje?
generálský efekt. Možná tady v bunkru není nerouben signál. Úplně dole. To bude asi ono. Ano, ale překvapuje mě to, protože většinou to chytáme všude. Ale zvláštní, že vlastně session, jo, to je před 3 hodinama, jo, jasně. Takže tady si nezavysílám, zajímavé. Možná LTE by fungovalo. No. Takže můžu si tady prostě nějakýma příkazama, nevím, jestli to sample podporuje. No, ale můžu třeba config, ještě to má vlastně konfigurační subsystém, takže můžu ten shell takhle používat i pro nastavování nějakých parametrů. U nějakých desek třeba, kde je přepojený UART, tak zase v těch boards jsou definice už přímo, že ten shell vám chodí přes ten UART, nebo minimálně ty logy. Jo, takže tady se používá nějaký ACM UART po USBčku. Tak jo, ještě s tím shellem jsem chtěl ukázat nějaký ovladač, jak třeba se ten shell dá použít. Tak. Vy vlastně si můžete v jakémkoliv souboru registrovat nějaký příkaz, jo? Takže tady se registruje příkaz DEC a jelikož to má mít víc podpříkazů, tak se odkazuje potom ještě nějaký subkomandy a vy si tady těmahle definicema uděláte příkaz DEC, třeba write value a pak si dáte nějaké počet nutných a počet volitelných parametrů a ono vám to potom zavolá ten Zephyr tady tu funkci write value. A v ní si vlastně už vytáhnete, máte úplně stejně, jak vlastně na C-čkovém programu máte počet argumentů, pointery na ty jednotlivé argumenty a můžete si z nich vytáhnout, na který deck chcete zapisovat, jaký kanál, jakou hodnotu a pak se udělá prostě jenom zápis na ten převodník. Jo, takže ten shell je dobrý, když nemáte třeba ještě aplikaci nebo chcete to nějak testovat, nebo pro nějakou certifikaci se to někdy hodí, když je potřeba něco mimo logiku aplikace zapnout, tak to lze dělat přes ten shell. A ty subsystémy další jsou Modbusy, má to v sobě file systémy, třeba kruhový buffer ve flashce, který používám v jednom projektu, že vám zapisuje a dělá jako takový wire leveling v kruhu, jo, ideální na logy a podobně. Non-volatile storage, tak zase nastavíte nějakou partitionu a jdou tam ukládat jako key value hodnoty, používá se to třeba pro nastavení aplikací. FATKA, LittleFS, všechno tady tyhle soubory jdou dělat i na externích fleškách, jo, třeba po SPIčku a vlastně používá se stejný ovladač. Jo. Ty ovladače jsou dobře napsané, že je jim jedno, jestli běží na flešce v procesoru nebo na nějaké externí flešce, která je na SPI sběrnici. Jo, tady mám třeba FS příkaz, tak můžu vlastně tady projít, jo, mám FS, takže můžu napsat, tady vlastně máme externí flešku kvůli updateu firmwareu a do budoucna i na nějaké konfigurace nebo logy, takže já si tady můžu zavolat ls, mám tady, vidíte složku lfs1 a littlefs1 a já pak už vím, že tady je pak settings run, tak konfigurační příkaz, který běží a tady je výpis, je to trošku binární soubor, tady je výpis obsahu toho souboru, co používá zase jiná vrstva pro ukládání konfigurace. No a pak síťové protokoly, to jsou taky jako subsystémy a je tam hromada další. Tady je ten device tree, konečně se k tomu dostávám. Já z hlavy tomuhle jazyku jsem ještě úplně jako neporozuměl, hodně dělám copy-paste nebo takto, ale chtěl jsem tady ukázat úplně tu základní věc, že vy máte nějaké senzory a vy je vlastně vkládáte do té sběrnice, jo, na které jsou připojené. Takže kdybyste měli třeba 2 i20 sběrnice, tak jenom tady si uděláte i21 někde a ten jeden senzor třeba přesunete na nějaký jiný. Co je důležité, tak je tady ten compatible, kdy vlastně se říká, jaký ovladač se má použít pro tady tenhle uzel. A
jsou nějaký další parametry. A tady třeba u toho I20, tak říkáte tady zavináčem adresu toho zařízení. Takže kdybyste měli SAT32, kde to přeadresovat, tak tady prostě si dáte tomu jiný alias, třeba potržítko A, potržítko B, a změníte jenom tady tuhle adresu, i tady ten REC, a budete mít vlastně podporu dvou zařízení. Tady vidíte vlastně, že tady ten teplotní senzor, který jsem vám ukazoval, jo, ten má tady Texas Instruments čárka TMP112. A to já ještě skočím zpátky do toho ovladače. A na začátku vlastně toho driveru se tady tímhle definuje ten compatible string, jo, akorát se čárka se nahrazuje potržítkem. Takže takhle vlastně se z toho device tree se to pak mapuje na ty drivery, co jsou v tom Zephyru, v té podložce. Jo, je možné tomu zařízení dát i status disabled, že se vám tam prostě neaktivuje, jo, tím pádem se vám ty drivery, třeba ty ovladače tam nedají, když máte třeba nějaký jiný typ té desky. A tady to DTS-ko se vlastně při té kompilaci tak se projede nějakým parserem. To se dělá jenom proto, aby se zjistilo, jestli tam nemáte nějaké jako chyby, ale jinak se tady to DTS-ko překonvertuje do nějakého header souboru a všechno jsou to zase makra. Jo, tady pak jsou tam makra, jakože parent, které zařízení je parent, jo, a jsou tam zase nějaká magie nad makrama. Tak, to je asi poslední slide, tam už jsem nevěděl, kde ty věci dát, takže je to takhle, nazval jsem to troubleshooting, ale co je užitečné, tak je tam velice pokročilý logovací systém. Vy můžete mít logování jako informační warning nebo debug a můžete si říct, klidně i za běhu to jde udělat, jak vlastně detailní ty logy chcete. Jo? Když nějaká část se vám nefunguje dobře, třeba teďka jsem ladil nějaký I20 UART převodník, tak jsem zákazníkovi řekl, ať si tam zapne pro ten převodník, pro ten ovladač jako detailnější debug výpisy a už jsem měl daleko víc informací, jako kdy se střílí interrupt, kdy se vyčítají data a přišli jsme na ten problém docela rychle. Vlastně ještě tady s tím logem, ty logy, to je tady vlastně vpravo, jo. Vždycky to vypisuje nějaký uptime, jo, včetně nějakých až mikrosekund, pak tady vidíte inf, jo, že to je jako informativní, dovede vám vypsat i ze které funkce se to volá, ze kterého modulu, to je to první, jo, to je vlastně C-čkový soubor, a pak která funkce to volá, a pak tady už je ten váš text, takže vy nemusíte do toho logu ani psát prostě, jaký je to řádek, jaká je to funkce, a ono vám to tam doplní. Jo, ještě s tím loggerem. Třeba tady jsem zkusil si zkompilovat nějaký logger ukázku s tím native POSIX, což znamená, že se to zkompiluje pro x86. A já už tam zkompilované, tak to asi nebudu. A tady to jenom spustím. Build Zephyr 11. Jo, a tady mi běží vlastně logovací ukázka teďka přímo na počítači, ten kód. Jo, když ho zabiju a půjdu vlastně výš, tak jsou tam úplně stejné zprávy, jo, jako které dostanete na té desce, že vám to bootuje, jo, vidíte tam tu časovou značku, vidíte vám, jestli je to info nebo warning a jaká funkce to volá. Jo, třeba i hexdump je tam funkce, když potřebujete nějaký buffer rychle vypsat. Jo, tak vypadá error. Tady to logování vám bude v 99% stačit pro nějaký debug, když si budete dodržovat to, že budete třeba return kódy všech funkcí si vypisovat, budete je hlídat, jo, když se to vrátí nenulové, tak vypíšete nějakou logovou hlášku. Pak je možné si nainstalovat třeba do Visual Studio Code NRF Connect a můžete i debugovat, je tam přímo rozšíření, že můžete jako dělat single stepy a podobně, ale jako opravdu jsem to potřeboval jenom párkrát, když jsem jako řešil nějaké jako hodně záhadné chyby, úplně nízko u hardwareu, nějaký bugy. Potom třeba může pomoct i I20 scan, vlastně to samé v té konzoli. Tak, tady mám I20 scan, když to spustím, tak mi to proskenuje celou I20 sběrnici a vidím ty zařízení, které tam mám a nemám. Jo, takhle se dá taky jako troubleshootovat, když je něco špatně zapojený a podobně.
Přes I20 jde samozřejmě, když to napíšu takhle, tak mi to ukáže, které příkazy to má, jo. Takže umí to i read byte, write byte, takže i bez ovladače si můžete rychle takhle naprototypovat třeba, nebo jo, ovládání něčeho, než ten driver začínáte psát úplně. To jsem ukazoval vlastně, že s flashkou se dá potom taky pracovat přes ten shell. Dají se vypsat i partitiony, vlastně, abyste mohli používat ty subsystémy na tu flashku MCU boot, tak se ta flashka rozdělí a mají různé čísla těch partitionů a můžete si je vypsat a pak se na ně odkazovat. Co je super, tak to hlídá buffer overflow, jde to vypnout. Umí to hlídat vlastně přímo přes tu konzoli, myslím, že si dám kernel, můžu třeba stax, tak mi vypíše jednotlivé ty, takhle F3, jo, tak mi vypíše jednotlivé vlákna, je tady nějaký ten worker a vypíše mi vlastně použití, jo, on se při inicializaci si to nastaví na nějakou známou hodnotu, ty zásobníky a pak si vlastně podívá, kde ta hodnota končí, kde byla přepsána a určí vlastně, jak nejhloub v tom vašem steku to vlákno použilo tu paměť. Jo, takže někde je hodně neefektivní, třeba zbytečně velké buffery jsou alokované tady, jak jsou ty malé procenta. Jo, ještě v tom kernelu, co tam ještě můžeme se dozvědět. Uptime a ještě threads, no. No, vlastně podobné informace. Používá to i Memory Protection Unit, protože, což je vlastně hardwareová periferie v Cortex procesorech, že dovedete nastavit několik sekcí, které se můžou vykonávat, číst nebo vykonávat a pokud ten procesor skočí někde mimo, tak udělá interrupt a můžete s tím něco dělat, nebo taky nic. Takže vlastně on, jak přepíná ten Zephyr kontext v těch vláknech, tak si hlídá, abyste nezapisoval mimo hramku, ale abyste nezapisoval nebo nevykonával ten kód třeba odinut. Jo? A když to nastane, tak je jasné, že třeba jste si rozbil zásobník, že vám to skočilo někam jinam a docela dobře se to ladí díky tomu, že aspoň víte, co se stalo. No. Pak je tam ještě systém sysinit. To je taková dobrá funkce, já jsem napsal tempest 112, ale... Je, ctrl-term jsem napsal, tak. Ctrl-term. A vy si vlastně v každém C-čkovém souboru můžete zaregistrovat, že se má vás pustit nějaká funkce. Tady tímhle příkazem se v C-čku, tak se udělá v nějaká sekce pointerů na inicializační funkce a při startu se vám potom budou spouštět. Jo? Tady se třeba inicializuje teplotní senzor, který je potřeba uspat nebo minimálně mu nastavit, jak má vzorkovat. A můžete říct, jakou chcete prioritu, jestli chcete, aby se to volalo před kernelem, po kernelu, nebo až vám spuští aplikace a ještě mu nastavíte nějakou prioritu s číslem od 1 do 100 a dovedete tak jako spouštět nějaké služby bez toho, že byste měli ve svém mainu prostě hromadu funkcí, které se mají nějak volat. No. Pak byste tam museli dělat různě ifdev, jo, a řešit tady tohle takové elegantní, že se to, když ten soubor tam není aktivní, nekompiluje se, tak se to neprovádí. A ChatGPT má vlastního Zephyr bota, nebo má, nevím, jak se to nazývá, ty speciální chaty, tak když si na GPT dáte ty rozšíření, tak tam najdete Zephyr a může vám jako hodně poradit. Protože dokumentace vlastně je, já mám teda radši jako dokumentaci na praktických ukázkách, takže ne vždy se z té dokumentace něco dozvím přesně. Zdrojový kód je někdy pro mě hodně abstraktní, takže tohle docela pomáhá. No. A potom teda pro nějaké ladění, tak jo, ještě skočím teda zpátky k tomu device tree. Jak jsme tady měli to blikání, tak tady byla vlastně ta LED 1, jo, ta oranžová LEDka, která bliká. A když bychom se chtěli podívat, proč je to vlastně oranžová, nebo jak ví, že má blikat zrovna tímhle pinem, tak se vlastně můžeme dát tím, že jsem to zbuildil předtím tu ukázku s tím
boardem Chester NRF 5840, tak si tady můžu najít LED 1 a zjistím, že LED 1 je alias tady téhle položky, LED Y. Když na ní skočím, tak vidím, že LED Y je na GPIO 1, pinu 12, Active High, a tady tohle už pak stačí, aby věděl v tom mainu, jo, kde ta LEDka je. Ono se potom dá jít ještě jako hloub. Teďka si řekneme, no dobře, tady je GPIO, tak jak on ví, co to je za GPIO. Jo, když se podívám tady na začátek toho souboru, tak tady inkluduje ještě nějaký zase definiční soubor toho čipu. Jo, zase můžeme jít o jednu vrstvu hloub. A tady vidíme, že definuje velikost ramky, flešky, a pak je tady nějaký systém on-chip a pak jsou tady zase drivery na ten chip a je tady další include. Tak jdeme zase níž do něj. A tady vidíme to GPIO 0 a GPIO 1, na kterýho vlastně ta LEDka odkazuje. A tady jde vidět zase, že se to zase tváří jako o driver, který používá ovladač do Nordiku, NRF GPIO, a ten sobě potom už obsahuje jako to nastavování těch pinů. Jo. On má vlastně dva GPIO periferie, jeden na téhle adrese, druhý na téhle adrese, takže je tam taková zase další abstrakce. Jo, a potom, když jste to nějak potřebovali poladit, tak se potom dá podívat do té build složky Zephyr. A tady například v Zephyr.dts jde pak vidět úplně kompletně smrsknutý ten DTS ze všech těch souborů, ze všech těch overlayí. Takže tady taky jde najít ta LED 1, jo, LED Y. Myslím, že i to GPIO 1 bude tady. GPIO 1, jo, je tady taky, jo. A lze tady dost dobře jako zjistit, jestli jste něco nezapomněli, jestli se vám ten soubor opravdu přidává do toho projektu. Je tam potom možné ještě ve složce include a autoconf. Jak jsem mluvil o tom keyconfigu, tak to jsou vlastně tady tyhle definice, co začínají config potržítko, tak tady je zase všechny konfigy, které se pro to vybildění toho logru nebo toho blinky, tak toho blinky použili, jo, a určitě tady je config potržítko GPIO, jo, protože to označuje ten ovladač těch pinů. A pak vlastně ta binárka je v buildu Zephyr bin elf hex map. No, když si aktivujete ještě MCU boot, tak se vám ještě udělá vícenásobná kompilace, takže z vás se kompiluje automatický bootloader, vaše aplikace, a pak se udělá soubor merged.hex, jeden, tady takhle merged. A ten je ten finální, který tam budete flashovat, takže na to pozor, když máte ten bootloader, tak není to zephyr.bin, ale je to tam merged.bin nebo hex. No. Tak, koukám, že jsem to docela stihl. Tak jo. Tak děkuju. Dej se. A je prostor pro otázky. Měl otázku, jak moc používáte POSIXová volání pro vytváření threadů a tak, anebo jestli využíváte ta Zephyrová? Zephyrová přímo. Či nepoužíváte tu POSIXovou? Ne. Jako dávalo by to smysl, kdyby jsme měli nějakou vazbu, že na nějaké Linux systémy nebo nějaké jiné operační systémy, ale takhle zatím ne. Ale budeme... Ne, jako, protože tam, pokud člověk chce mít přenositelnost, tak to asi má smysl. Je, budeme to používat u socketů, to tam je samozřejmě. Jo. Ale on ten POSIX jako tam hodně je, jenom se některé funkce nazývají jinak trošku, takže to stačí udělat define a jde to. Jo. Ale pro ty BSD sokety, tak tam jsou jako... Ne, Adam POSIX. Se zdá, že já se díval jako na Zephyr Cry a zajímala mě zkušenost s tím jeho POSIXovým interfejsem, protože on většinu toho má v podstatě, takže je možné psát vlákna a tak přes POSIX. Tak možná jo. My to nepoužíváme, protože kdybychom začali na Linuxu a pak to downgradeovali na ten Zephyr, tak asi to budeme používat, takhle jsme rovnou prostě používáme. No tam je právě problém, to je stejné jako FireTOS a ty další, ale tam nemáte tu alternativu. Jo. Tam to musíte jet v těch primitivech, která dává ten operační systém, to je ta specifická volání,
která na začátek vypadají jednodušší. A když se nad tím potom zamyslíte třeba, co se týče správně napsané té časové smyčky, jak jsem povídal ráno u fully preemptive kernelu Linuxového a tak, tak zjistíte, že to často dotažené v těch primitivních funkcích těch systémů není. Zatímco v tom POSIXu, že je to nakonec líp. Jo. I když souhlasím s tím, že POSIX má overhead zase, takže... Takže mě zajímaly ty zkušenosti, jestli máte s tím. Jo, tak s tímhle nemáme jenom na těch, nebo máme určitě, já ne, jako osobně, a vím, že ty sokety BSDčky, co budeme používat, tak mají prostě POSIXový. No, to určitě, jo, protože takhle, ty v podstatě asi nemají alternativu moc v těch POSIXových voláních. My používáme hodně Nutix, ten je hodně tvrdě POSIXový, jo, ale souhlasím, že má overhead, takže mě zajímala právě ta zkušenost. Zatím ne. Jo, tak se za rok třeba zeptal. Jo. Ne na Zephyr, ale konkrétně tamhle na krabičku. Co to je za baterku? To je od výrobce Saft a je to LISOCL2 článek, jako primární, okay. Jo, nenabíjecí. A máme jako neskutečně kapacitu, jo. Hlavně tady tenhle D-čkový, vlastně tohle byla první platforma, potom jsme potřebovali větší baterku do některých zákaznických zařízení, tak jsme ji tam dali, protože se nám tam vešla. Jo, jenom to hodím asi do internetu, já si to nikdy nepamatuju, ale za 20. Od Saftu, ale vyrábí to i hromada jiných výrobců a má to 13 ampér hodin. OK. To je pěkný. Díky. Máme i desku, kde se jich vyjde 6. Takže to bylo potřeba. Ale už se to připojilo, už to bliká zeleně. Tak tady budeme chodit testovat jako nevhodné podmínky. Jo, už to před 20 minutama to a už nám to posílá datové pakety. A... Díky za přednášku. Takhle z přednášky má člověk pocit, že je to všechno zlatý a tak bych se rád zeptal, kdybych s tím člověk chtěl začít, tak na jaký špeky se má připravit, protože věřím, že určitě tam budou i věci, na které člověk narazí, že třeba ještě jsou nedotažený. A druhá věc, jestli Zephyr přímo v sobě má nějakou podporu pro update jako over the air, nebo to si tam člověk musí vyřešit úplně sám. Jo, tak ty problémy, jak spíš, já jsem ze začátku jako ten toolchain úplně nedělal, takže jenom pak, jak už to fungovalo, tak už jsem jeho dělal a pomáhal zákazníkům, dělal aplikace a s nějakýma velkýma problémama jsem se nesetkal, ale pořád se učím, je to strašně rozsáhlý systém, já myslím, že jeden člověk jako nemůže mít přehled o všech těch subsystémech a jako určitě jsou tam nějaké věci, které potřeba dodělat, zvlášť třeba pro ten low power, jo, kde máme ty naše zařízení, tak někdy prostě, nebo u těch nových desek, když jsme měli nějaký LoRa zařízení se stýčkem, tak tam nebylo spaní, ještě úplně bylo to hodně nové, takže kolega musel dodělávat, ale na takové prostě, jako je to hodně rychle se to mění opravdu za ty poslední roky. Ještě vlastně Nordic používá vždycky starší Zephyr, jakoby, jo, takže záleží opravdu, jaký čip používáte a kdy zrovna dojde k tomu updateu. Takže hodně rychle se to opravuje, mění. No. A ta druhá otázka, jak to má over the air update. Takže ten MCU boot, co tam je, tak vlastně vy máte flashku, máte partitionu s aplikací a pak máte druhou. Je to jako secure boot, že, nebo secure taky, ale i safe, jakože když se to během updateu nějak pokazí nebo něco, nebo i ta nová aplikace třeba neverifikuje, jo, má tam validaci firmwareu, nezavolá tu funkci validováno, že dobrá, tak se to vyprší watchdog a resetne, udělá se rollback. A vlastně my jsme dělali potom update firmwareu přes cloud. Docela jsme to odkládali, ale zjistili jsme, že jako není třeba. Je tam funkce prostě MCU boot inicializuj update a MCU boot zapiš data do flashky. Takže my jsme udělali to, že prostě začne posílat tu binárku, co to vytvoří. A s první binárkou voláme i ten init, pak voláme ten zbytek. A jak dojde ten poslední, tak se vlastně udělá reset. Nemusíme tam nic ukládat. A po resetu se ten MCU boot zjistí v té druhé partičně, jestli je tam validní hlavička. Lze dokonce, tady je MCU boot, tady jde vidět v primární area, jaký je tam firmware, jakou má verzi.
a v sekundáři tam žádná není, protože se neudělal ještě update, takže tam je špatná hlavička. A to je ta na té externí flashce vlastně. Jo. A teď nevím, jestli jsem teda zodpověděl všechno. Jo, jo. Takže je to jednoduché. Přes Bluetooth vlastně se u Nordiku jenom zapne DFU nebo Bluetooth update a to nějak zázračně funguje, no, automaticky. Pořád je prostor takhle na další případný dotaz. Tak jo. Super. Děkujeme. A děkuju.